tak, Janínko. Už nepláč. No. No tak. No podívej se, co to je. Pane, podívejte se. Totiž každá věc potřebuje svůj knif. A zvlášť dětskama se to musí mít, víte? Tedy nic si z toho nedělejte. V jednom pedagogickém ústavu dělají takové zkoušky způsobilosti rodičů. A tedy s dovolením. Tady máš takovou panenku. Chtěl jste tady vystupovat. Chtěl jste tady vystupovat. Tady to vidíte. Jedna z nejvíc rozšířených vlastností je roztržitost. To je jeden, můj kamarád jednou zapomněl vystoupit. Jeď! Tak jestli tak sedí v autobusu, čívat. Stoj! Máte povolení nosit civil? Od včerejška 14.00 absolutní civil. Šofér konecké ústavu, právě se tam jdu hlásit. No fakt. Tak se posaďte. Děkuji vám. Ten kousek vás svezeme. Tak. No a můžem. Jeď. Počkej, to je Honzík. Promiň. Víď, udělej paci. Paci, paci, paci. No, Honzíku. Šášulo. Hele, ještě máš přebalit 4 ty šášulo, tak dělej. Neboj se, ale uznej, že Honzík... Má narozeniny ve stejný den jako ty, já by. O to náhodou vůbec nejde. Kdyby měl tátu, nebo kdyby aspoň jeho máma... Dáme si kabátek, Honzo, no? Dej sem ruku. Honzo, nezlo. Co je, já ti nerozumím. Tak tátu už našli, holka. Každou chvíli se má hlásit u primáře. Tak koukej kluka zabalit a klusej tam s ním. No jo, Honzulko, je to tak? Hledáte, prosím, někoho? Prosím? Jo tak, mám se hlásit u soudruha primáře. Už na vás čekáme. Těšíte se? No, jak bych vám to řekl. To víte, budu si muset zvyknout. Já jsem ještě zatím neměl s dětskama nic moc co dělat. Tady jde hlavně o dobrou vůli a to už jste prokázal. Ale ne, tady jde hlavně taky o zvyk. Totiž některý děcko se vám rozbrečí, uvidí mužského, nebo některý rozkrápí ty nejtěžší první krůčky. Prosím. Zakopnout může každý. Jo, tak vy jste... No právě, tak jsem si myslel všem, že mi to pro tentokrát může projít. Cože? A tak už se na mě nezlobte, já to vážně víckrát neudělám. Mně se neomlouvejte, vyříte si to se slečnou Slavatovou. A což pak o to, abych to byla dal do pořádku hned na místě. Já jsem se tak tím pláčem vylekal, že jsem raději honem zmizel. Vy jste strašný člověk. Jak to? A vy jste už viděl někdy mužstvo, které by se v takovém frféru na mém místě zachoval jinak? Co pak vy se ani trošku nestydíte? Ne, já nevím proč. Prosím vás, podívejte se na něho. Jiný by za takovýho kluka dal nevím co a vás ani nenapadlo přijít a říct Honzíku, já jsem tvůj tata. No dobře. Jaký pak tata? A pro Krista pana sestří? On je sice milý kluk, já ho rád svezu vozem, ale tata to ještě ne, prosím, podívejte se.
vtipy si po druhé nechte. A to, co já jsem s ním začal? A nedělejte rámu, starý se šeptá. Já vím. Já do toho praštím. Dobrý den. Když šeptám, tak mám vždycky strašnou chuť lhát. Jenom když šeptáte. Jenom když šeptám. Tak vás tady pěkně vítám. Ulič. A hlavně lituju, tady si užijete. Ne, spíš kvůli sanitce. Momentálně zase nejezdí. A co je s ní? Nevím, ale nedá se natočit a děláte, co chcete. A, kde jí máte? Dole, u garáže. Provedu! Tak, Honzíku, a budeš se stěhovat domů. Kdybyste věděl, co to je, veď. Byl tady jediný, bez táty. Co pak, vy nemáte radost? Ne. Proč? Přece víte, že za měsíc by musel od nás do dětského domova. Vím. Totiž, pane primáři, slečna mě naznačila něco o mé, abych tak řekl, vině a... Já... V jakém smyslu? Jen jsem se ptala, proč se pan Houdek tak dlouho rozmýšlel. Ano, ale sestřičko, chápejte přece, že moje žena... Vy jste ženatý? A vaše paní to ví? Zajisté. Sám bych se přece nemohl o děcko starat. To je přirozené, ba naopak. Okamžik, prosím vás, abych zase něco neskopala. Jste přece Honzíkův táta, ne? Tak to se povedlo. Ona myslela, ne. Pan Houdek chce Honzíka adoptovat. Tak to abych zase šla. Prosím vás, nezlobte se na mě, to od vás moc hezké, vážně. Já kdyby to šlo, tak bych si Honzíka vzala sama. Na te pochovejte si ho, můžu? Už? Nic. Proviantu, že jo? Dva roky za volantem. Totiž technika dámy. A motory vůbec, to je můj koníček. Ženatý nejste? Ale děvče máte. Zdenko, Marie, máte jít hned nahoru. Mando? Manduško, tady ti představuji... Jak se má můj syn? Totiž tady slečna Mora mě asi tak před hodinou udělala šťastným otcem. To se může stát každému. Vážně? A víte, že zrovna do vás bych to neřekl? Přijala bych každému, aby se nikdy v životě nesplet. Ale to já jsem... Ovšem oni zvrstní nálady způsobují přebytek adrenalinu v krvi, sestro. A vůbec otázka vnitřní sekrecie, řekl bych tak, pokud je tady ožlází a zvláště uváží... No, prosím? No, jo, tak, a kde budu bydlet? My vás dovedeme. Pojďte, děti. Pojďte, pana, pojďte. Jsi? Jo, hned. A kluci si zpočátku mysleli, že jsem v civilu kasář. No, jo, hned. Poznáte mě tam? A hrci. Jo, ale hned. Tyhle ty hodiny, ty jsem vlastnoručně vylepil. Když jsem je to již dostal, tak byli úplně na trans. Co? To je dílko. No. Tohle to, je ostravský Mikuláš. To byl miláček celý naší roty. Tedy on a já. To je malovaný podle mě asi takhle. Thank you.
vezme si. A co je tohle? Nic, prosím, listy, zvláštné ženský. To je celá moje vojna, pěkně, den pod ní. Máte taky pěknou sbírku. Počkej, počkej, jak to taky? No, no. Prima, co? No. A teď s ním uzavřeme smlouvu o hospodářské pomoci, jasný. Co, prosím? Běží o to, že do Prahy je daleko, daleko. Holky, už je tady. Hele, počkej tady, jo. No jo. Magdo, rychle se obleč, pojedeš se s soudruhem Hurichem do města. A taky se stavíš u toho pana Houtka a dáš mu tenhle formulář. Místní samoobsluha. Tady máš tendogramy do paní 650. Tady máme jeden IA kostým přímo z čistírny. Bohužel hodinky budou až koncem příštího týdne. No. Je, Černoušek. A tady dopustím ti odbavím. Přišel jste se podívat na Piera? Ano, velká, krásný papa. Papa. On tu má taky dítě. Ovšem. Dítě takový, žena přijde, ona přijde. Tadíž oni tu studují, manželka je momentálně na provozní praxi. Taky. Vy taky? Ale on si jezdí dvakrát týdně za synkem. Budou se mi tady o něj pořádně starat. To buďte klidná, paní, já Vítko Jenes, tak jsem sám dobrovolně uteču z domova. My jsme vlastně takový ústav nebo kus budoucnosti. Dobrý den. Dobrý den, paní Kalousová. Dobrý den. Prosím. Děkuji. Prosím. Stando, prosím. Pojedeš hned dolů. Provedu. Halo? No. Kde jsou ty popravený punčochy, humrová majonéza? A mojí pralinky. Tak jedno neměli a druhý nedali. A příště mi řekni dřív, abych si mohl objednat špediteri, ty pralinko. Kdybych já si jezdila do Prahy každý den, byla bych učinlivější. A ještě něco. Stando! No! Jede s tebou místo Žižkový, no. Tak já teda jdu. No to bude nejlepší. Dovolíte? Prosím, komteso. Děkuju. Promiňte, to je ten noční výlet. Vez jsem z osmičky tu záškatovou angínu na Bulovku. Nejdeme. Protože čekáme. Nazdar, nazdar. Šťastnou cestu. Hele, hele, a ty se nemrač, jo. Tam dají náhodou moc prýmaku. A šupi to presto. Já jsem Brošek. A tohle je Jarmilka. Tak pojďte tě a nedám, Magdo. Ne, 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 nedám, nedám. Prosím. Nedám, no tak neplakat, neplakat, no. Prosím. Můžete si uložit na izolačku sám. V kanceláři se zastavíte potom. Prosím. Když je řidič ospalej, tak se na něj má mluvit. Nebo mu aspoň nadávat. Pilátova 7. Prosím. V takovým roce 75 se prý budou bytě lidem přímo nutit. To jsem ovšem zvědavý, jak to chtějí stačit při tom neton tempu. Víte, jak se staví Moskva? Každý tři neděle jeden barák, ale se vším všudy. A přitom je to jednoduchý jako facka. To se postaví takový betonový jádro a toto se pod... No počkejte. Prosím. Thank you.
Pro Krista pána, vy se taky někdy smějete? Víte, jak se jmenuje? Váš syn? Má docela hezký jméno, Slavata. Už aby měl jiné. Jsou pritom moc hodný lidi, hm? Kdo? No ti Houtkovi. Víte, já si vždycky přál mít tátu, nebo aspoň strejdu, kuchařem nebo nádražákem. Tady kluk bude mít obojí. Odkud to víte? Zájem o povolání. Tu jeho mámu bych rád viděl. Je to pravda, že jezdí s panem Houtkem v jídelních vozech? Proč? No tak jestli jedete za ní nebo za ním. Hádejte. No hádejte. Já bych řekl, že za ním. Protože o ní je známo, že to podepsala, myslím, tu adopcí hned po narození děcka. Takže za ním. Tak proč se ptáte? No, proč se ptám? Třeba protože vás rád slyším odpovídat. Tak já na vás teda počkám, jo? Pojďte dál, dobrý den. Pozdravuji vás Honzík a pan primář. Ježiš, a posílají děkuju. Vám. Posílají vám. Srazila se mi čepice. A posílají vám tohle. Bylo by dobře, kdybyste to vyplnil co nejdřív, aby to bylo do konce měsíce hotovo. Aha. Ale je tady takový háček. Víte, žena si najednou vzpomněla, no zkrátka, chce vědět, kdo je jeho otec. A já jsem mi totiž neříkal, či je Honzík dítě, a pan primář mi taky radil, že by bylo dobře Honzíka brát jako, že ho přinesl Čáp. No to víte, žena. No to bude problém. Ona totiž slečna Slavatová, pokud vím jméno, otce vůbec neudala. Ano. No dokonce dost dobře ani nemohla. Ona má teď vážnou známost. Byla to taková smutná věc, no. No a co kdybych s ní promluvila, víte, že by to zůstalo jenom mezi námi? Prosím vás, tak to ne. To bych nerad. Opravdu, opravdu velice nerad, kdyby se záležitost otce nějak ventilovala. Ba naopak, víte, nechtěl bych jí kazit život. To víte, mladí lidi dneska to berou docela jinak. A co budeme dělat? No jo, co? No já nevím. Víte, já jsem si už dokonce myslel, jestli by nebylo možné uvést nějaké vymyšlené jméno. To přece nejde. Čeho se vaše paní bojí, dědičních sklonů? To ne. To prosím, to ne. Ba naopak. Ale běží o jisté pochybnosti. Jako, že... Ale Honzík je ohromný kluk. No, ale já vím, jenže manželka, když jí to říkám já... No právě, protože jí to jenom říkáte. Musíte jí přivést k nám mezi ty mrňata, aby je viděla. Jenom počkejte, až jí dám Honzíka párkrát přebalit. Nebo vykoupat. Aha, tím si vás zase. A co on na to? Tak příště. Co když na tom bude ta paní Houtková trvat? No ženská si někdy postaví hlavu, že jo? Třeba bude mít strach, aby otec jednou nepožádal to děcko zpátky. Já ji přesvědčím. No, to hledá. A zvlášť, když jí to řeknete tím svým způsobem. To se možná přizná i k otcovství.
Já nevím, čím to je, ale dneska solí tak nějak zvlášť cimprlí na svý soukromý věci. Dítě není soukromá věc. No to já vím, ale myslím, že spousta lidí je v opačného názoru. Vy si myslíte, že kdybyste na ně udělal ten svůj kukuč nebo zacukroval? Jsem moc zvědavá, jak uplatníte svou neodolatelnost teď. Tak co? Všecko v pořádku. Moc krát děkuji. Za málo. Tak co? A už zase nos nahoru, co? Ten mám od narození. Tak už se nemračte, no. Já se nemračím, já si přemýšlím. To vám pořád leží v hlavě ten záhadný otec? A nedal by se nějak zjistit, myslím, nějaký menší pátráníčko, detektiv Karlík, Standík. Jak se tak na vás dívám? Vy se na mě díváte? Tak by bylo opravdu nejlepší, kdybyste byl tím otcem vy. No to vám teda děkuju pěkně, já nejsem kukačka. To doufám. A na detektiva si nehrajte. Raději mi pomožte s tím svým kukučem, až přijde paní Houtková. To myslíte vážně? Ale kdyby došlo přece jen k tomu pátrání, tak... Nedojde. Škoda. Proč? Víte, mě je to celý tak nějak podezřelý. Třeba vy tomu věříte, že to byl ženatý člověk, který havaroval s autem zrovna, když to chtěl říct svý ženě? Tak to aspoň říká ona. Kdo? Ta Slavatová. Odkud máte ty informace? No přece detektiv Standík. Je stačí, řekněte, já začnu pátrat. Jak vypadá ta ženská? Viděla jste ji? Totiž, kdyby to bylo, jak říká ona, tak by si snad chtěla Honzíka nechat, ne? Já spíš myslím, že vůbec neví, kdo to byl. Vy máte hrozný názor na ženy. Pane. Magdo. Nešla byste se mnou zítra večer do kina? Já? No ano. Ne. A proč? To máte tak hrozný názor na mužský? Já mám zítra noční. Fakt? Fakt. Dobrou noc. Dobrou noc. Prosím vás, dali byste tohleto FC? Prosím. Děkuju. Co mlátíš dveřma? Tohle ti posílá Drahoušek. Fajn. Fajn, fajn, fajn. Jen si s ním nebuď tak jistá. Co? Co říkáš? Taky u tebe začínal biografem. Biografem? Kdybys řekla křižovatkou. Poslouchej. Když svítí červená, myslím na vaše rty. Žádnému modrému autu bych Poslouchej. Bych nepředepsal pokutu za překročení povolené rychlosti kvůli vašim očím. Máš ráda dopravní značky? Co je to? Liebesbrief. Essenbach. To se pozná, ne? Au! Moc, moc hezký kluk. Až na ty křižovatky ovšem, no. Opar. Stada ti ho neukázal? Máme to těžký, holka, vy? Tak ahoj.
No, Jituško, podívej se na mě hezky, no. Tak. Dobrý den. Ahoj, děcka. Tak Jitulenko, co pak, co děláme? Jo, tady máte ty bombony. No tak, co? Ale já nic nechtěla. Ne? No to už se ovšem teď stejně nedá nic dělat. To děláte pro nějakou mezinárodní soutěž, ano? Ne, pro paní Malinovou. Pro paní Malinovou? Je už 4 měsíce v Tatrách sanatoriu a pořád píše, jak se jí po Jitušce stýská. Promiňte, to je od vás opravdu moc hezký. Já vám pomůžu, ano? Vy taky fotografujete? Jitulenko, tak, prosím? Já dokonce už ji filmoval, nejistě. Tak pojďte. Admirou? S kým? Jo, tak s Admirou, samozřejmě. Ovšem dneska už jsou na sítě takový aparáty, že byste nestačila vůbec koukat. Všechno se dělá automaticky, nedá to žádnou práci, jen tak slona prostě. Expozice, ostrost. Ostrost, no samozřejmě, to víte. Jo, počkejte! Počkej. Pardon. Prosím. Co je to? Normální pozdrav z dovolené. Ze Šumavy, z Kašperských hor. To je krásný kousek země, já tam když byl na VVT, víte? Otočte to. Marcela, zdraví, Květa, co je to? No, Květa Sla... Slavatová. Slavatová, no ovšem. Honzíkova matka, totiž tam se to patrně stalo, víte? Tatum je sice rozmazaný, ale to nevadí. Na to se musí dvě desky. Taková věc potřebuje systém. Víte, Honzíku, teď se jenom podíváme, kdy se nám chlapec narodil, no? Totiž já nevím, jak se na to díváte vy. Ale já znám žensky. To je sama romantika, instinkt. Počkejte, počkejte, kde jste k tomu přišel? To je přece od Marcely. To je ta prodavačka v bife na nádraží. Oni teď bydlejí spolu, víte? Kdo se vás o to prosil? Za chvilku přijde paní Houtková, víš, Honzíku, musíme udělat dojem, víš? No tak jsem to právě myslel, co již paní Houtková nepovolí, řekl jsem si systematicky. Kamarádka, ty se teda co spoví, že? Zatím mi sice neřekla mnoho, ale slíbila mi, no, že... No takže se musíte ještě vidět, máte opravdu vědecký systém. No, totiž je to docela milá holka, ale vůbec ne můj typ. Žena, jakou já si představuji, ta snad vůbec neexistuje. Musela by být krásná, no to je samozřejmě. Její pružné tělo by se pohybovalo s elegancí kočkovité šelmy. Kdo se plácá, že? Ty ne, ty bambulo. Musela by mít svůj osobní styl. Patřičně inteligentní. No zkrátka osobnost. Nezávislá, žádná nějaká domácí putička, že ano? Tak to už známe, hele. Manželství v budoucnosti, že jo? On svobodný, ona svobodná, děti v ústavu. Ať se stará společnost, ne? Ale to přece není žádná rodina. A co rodina? No, to je něco, co snad během vývoje vůbec odumře. Muž a žena budou žít každý po svém, odpadnou nám tím rozvody, odpadnou nám sebevraždy. A budou se mít lidi ještě vůbec rádi? Ale to rádi. Jo, no totiž rádi. No, ona láska, to je vůbec, řekl bych, nezbytná věc, dokud máme ještě ty žlázy, hormony. Hormony, no. Tak se jde ty hormony, pojď. Ty bombony si tady nezapomeňte. Honzík. Honito, Honito, podívej, jak má tutadla. Honito. Honzík, jako ty? Na? Honito, vezmi pomejánc, no, vezmi si pomejánc. Sestřičko, no, řekněte sama. Brečí? Nebrečí, no, vidíš. Je hodnej, ba naopak, no, no to, že... Nemá tátu, no bože. A opravdu se to neví. Ale Klárko, prosím tě, tolikrát jsme si to vysvětlili. Co pak na tom záleží? Kluk je tady hezký jak obrázek, zdravý jak řípa. A nakonec tátu má tady taky, ne? Jenom počkejte, si na něj pořádně zvyknete. Až se do něj pořádně zakoukáte. No potom přijete vlastně na to, že je ohromně podobný tady tátovi. No fakt, já neznám celý to pozadí, tak bych řekl celý táta.
to jste mi píchnul. To měl být vtip? Celý ústav se stará, aby dítě přišlo do dobrých rukou. Aby mělo domov a rodiče. A vy jim zatím rozvracíte manželství. Komu prosím? Netvařte se tak. Víte, co jste udělal? Ale já jim chtěl udělat jenom radost. Fakt. Fakt. Vždyť to se přece tak říká. To k nám takhle jednou přijela taková brýlatá tetička z venkova. Jak vyšla ze zimy do místnosti, tak se jí zamžili brýle a stojí tak nad úplně prázdným kočárkem a povídá. Ježiš, ale to je to bombulatý a celý táta tak podobná. Já vím, já plácám. Magdo, vy jste přece docela rozumná. Jeďte za paní Houtkovou a nějaký to vysvětlete. Ale to já jsem ochoten se sám omluvit, ačkoliv myslím, že by se dřív měl omluvit Honzíkovi za tu podobu. Jenže já nevěřím, že to pomůže. Já taky ne. Ono vůbec nejlepší by bylo najít toho otce. To by bylo. A teď jeďte za paní Houtkovou a vysvětlete jí, že jste to udělali z hlouposti. Poslyšte, Magdo, neměl bych ho přece radši s vámi? Ne, s hloupostí se už nic děla nebude. On to stejně nemá cenu, ale co když vám například vyšrábe oči? Vy se raději ani neukazujte. Magdo, ale ona by taky mohla být hysterická. Co jsem vám říkala? No, kdyby něco, tak na mě zavolejte. Pšt. Dobrý den. Paní není doma. Odjela k sestře. A pan Houdek? Kvůli tomu dítěti. Vy to víte? Chudák ženská. Ale já jí vždycky říkala, že to takhle dopadne. Co? Když na mužskýho přijde druhá míza, ale vám se dělá, to se nestavíte. Ale já přece... Snad si nemyslíte, že se neví, proč se dneska ženský tak hrovno zaměstnájí. Ale že by to někdo hnal tak daleko, že by byl tak troufalej a chtěl strčit plot svý říšný lásky do počestní domácnosti svýho milence, to je trochu moc. Proč jste se vůbec neukázal? Vy jste mě volala? Tak teď už je doufám jasný, že musíme pátrat, co? Dobrý den. Jseš na Marcelka, Magda. Máte moc milou ženu. No, my jsme se uměli najít. Totiž, ano. My jsme tady se sešnou Marcelkou uvažovali o tom, že to může být buď domorodec, anebo nějaký turista. Ona nám to pomůže zjistit, pravda? Víte, já mám děsně ráda detektivku. No já. Já tam mám známýho. Ohromný chlap lesák. Ten vám pro mě udělá všechno na světě. Totiž myslím, že i kdybyste byla tak laskavá. Já nevím, čem to je. Ale když si mužský oblíkne uniformu... No jejda, to je něco úplně jinýho. Ale já vás asi zdržuju, co? Ale ne, my to jsme no, kdyby něco, tak vyhlásím svěčnej poplach. A vám přeju, abyste se nejdýl do roka už nestarala jenom o ty cizí. No to konečně záleží na něm, že? Kde to bude? Prosím vás, k čemu ta komedie? Na to jsem čekal. To již to byla normální sebeobrana. Jak přece říct, že jsem svobodný, tak po mě pojede jako štíka, ne? Má přece toho lesníka. Já vím, ale za horama. Ježíši Maria, Magdo, jste vy opravdu taková, nebo to jen tak děláte, já nevím. Jaká? Ano, jaká, no tak přece, jak by vám to řekl. Zkrátka, ženský, nevím, čím to je, si myslí, že když má chlap po vojně, tak si za každou cenu musí z nich některou pověsit na krk, no. Všechny. Ale no, všechny ne, ale mimo to vypadá seriózně, přece, když se o tu naši věc bude starat ženatý člověk, no. A kdo ví, co mi napadlo? Že třeba ten táta Honzíka Houtkovu vůbec nedá. No ne, já vím, ono u mužské se tenhle ten, jak se to říká, otcovský půd nepředpokládá, ale jsou takový případy. A to i v přírodě, třeba, řekl bych, koliuška. To je ryba, která staví hnízda. Totiž samička ta by mladý sežeral, kdyby jí to sameček dovolil, totiž ty hnízda to staví on, nebo takový tlamoun mexický. Co? Tlamoun mexický. Ten zas nosí ty mladý v hubě, aby se jí nic nestalo. On takový 3-4 dny kvůli tomu klidně nežer. Jen jim takhle sedí skrz ty žábry plankton. A máma to si plave bůh ví kde. Stando. Stando, já nevím, koho bych se měla zeptat. No. Ale přemýšlela jsem o tom, co jste říkal o té Slavatovi. Vy si myslíte, že je možné, aby člověk s někým, koho nezná, no, koho nemá rád? Rozumíte mi? No. To já nevím. Ono totiž u mužských je to trochu jinak, fakt. Třeba kluci na vojně, to já zase vím. To máte, když jste takový 3-4 měsíce někde zastrčená v lesích a nikam se nedostanete, tak to potom
Zkrátka to vám potom stačí málo. To se jde někam tancovat. Něco se vypije a ona má třeba modrý oči. Už se vám zdá být krasavicí. A některá taková se vás i na jméno zapomene zeptat. To se stalo vám? Proč? Ne, no, ačkoliv to se může stát každému. Jo, a možná, že s tou Honzíkovou mámou to bylo tak, nebo možná, že to zase bylo úplně jinak. Je docela možný, že třeba opravdu to byl ten pan Houdek. Stando, kdybys byl teď na vojně a přišel z toho lesa, mohlo by se to stát. I kdyby měla modrý oči. Ne, teď prosím tě, ne. Až potom. Já vím. Až najdeme Honzíkovi tátu. Proč? Proto. A s tímhletím se stavíš v jeslích na újezdě. Tady je dopis pro paní Malinovou, ať to někdo vezme dolů. Kdo například? Je tady vůbec nejlepší kafe na světě je espresso. Ovšem musí být pravý, že? To potom dá mi chuťovčička. Ono se to všecko úplně vylouhuje. V takové Itálii ho mají na 20 kroků za pár šestě. Jsi tam byl, viď? Kojenecký ústav. Ano, předám. Standu hledá nějaká slečna. Hurich. A, dobrý den přeji. Ano. Tak bohužel nic. Ne, z domácích určitě nikdo. Co? Ano, přijel. Má zdravotní dovolenou. Moment. Haló? Ne, nikoho jsem nevynechal. Diskrétně, samozřejmě, ano. Ten jeden, taková známá firma, se cítil dotčenej. Kovář, bohužel. No to se nedá nic dělat, tak až snad příště. Já zavolám, samozřejmě. Naschledanou. No a jsme zase v Rejži. To byl možná nějaký turista, který ani už dneska neví, kudy chodí. A nebo nějaký geolog nerudního výzkumu, který tam byl na služební cestě nebo vím já, co? Co bychom to zkusili přece jenom umět? No to bychom museli uvážit. A ty máš večer čas? Ženský máte na těch uniformách, teda vojenských. Poslyš, nebyl on to vlastně taky voják? Víš, ten... Počkej, mač. Zapomněla jsi klíč. Děkuju. Dobrý den, co vy tady jako ukropeček? Dobrý den. Hledal tě tu nějaký voják z Kašperských hor. Pojď, Lojziku. No. Že tě baví dělat si legraci. Byl. Hlídej. Haló? Prosím vás, je tam soudruh Standa? Jo. Ano, jsme kojenecký ústav. Ano, Magda tady je. Stando! Stando! Už ho máme. Fakt, a kdo je to? To nevím. A kde bydlí? No to taky nevím, voják je to. No dobře, tak jak se aspoň jmenuje? No to nevím, je to voják. No tak co teda víš? No nebyl to ani turista, ani geolog, ani... No to je ohromný. Takže my už ho vlastně máme. Teď jenom stačí takhle probrat všechny kluky, kteří si za poslední dva roky odbývali prezenční službu a jestli to náhodou teda nebyl nějaký záložák na cvičení, tak si můžeme klidně už dneska říct, že... Stando. No co hlavně, že už ho máme, ne? No máme přece taky ten lístek a tu Šumavu. Říkal jsi přece systém. Voják? Co, voják říkal? Počkej tady chvilku. Brigáda Srník, Kašperský horý taneční závod. Co se stalo? A není nic, mě tak mě napadlo totiž, když tady koukám, že teda naše četa v těch Kašperských horách byla, ale... Bohužel o dva měsíce později, takže z naší přeti to žádný být nemohl. No. A co z některý jiný? No dobře, ale skvělý. Karel, to je nápad. To je můj kamarád z vojny, výborný kluk, s velkým přehledem, každý ho znal, každý mu byl dlužen, on byl teď plukovník Rejči, víš?
Víš ti vůbec, co to je plukovník Rejčí? To je klasa. To níž takových důstojníků je u pluku jako smrti, ale plukovník Rejčí a velitel je jenom jeden. Já se tak 7 hodin večer vrátím, se zatím oblíkni, půjdeme do biografu, ano? No ale to... Magdalenko, já už se na to těším 14 dní, no. Tak, já vím. Tak pá. Ned! To jste vy? Dobrý den, přeji. Tak pojďte dál. Dobrý den. A to já bych se na další přišel jindy, ne? No, když už jste tady. Karle! Těmu! Mazáku! Těmu, Karlíku! Ty, Karle, nemohl bych se mluvit na chvíličku, ne? To by teda nemohl. Ale kdyby jsi mě pích. Já nemůžu, ty strašně pospíchám, fakt rád bych tíhnem. Neblázni. To je chvilka, momentík a potom... No teda, kdyby to bylo na chvilku, tak... To vám teda píchnu. Kde pak? Za prvé už je dávno v úředních hodinách. A za druhé... Jak si to vlastně představujete, soudruzi? Takhle by mohl přijít každý. Máte vůbec ponětí o tom, co je to vojenské tajemství? No dobře, nám jde opravdu jenom o to. Která četa byla loňského 23. v Kašperské hora? My tady nejsme žádná informační kancelář. Rozumíte? Rozumím. Já bych vás vlastně mohl dát zavřít. Pojď. Tady se zřejmě neví, co jsou to děti, promiňte. A kromě toho to neví, no. Počkejte. Kde byl váš velitel? Kapitán Liška. Znáte jeho adresu? Jo, znám. Ale vy si ji musíte najít v telefonním seznamu. Tak vám teda opravdu děkujeme. Fakt. Počkejte! V budce bývají vytrhané listy. No. Já vím. Krásnou ženskou, ale pusu má po mámě a oči po mně, no tak opravdu je podobná. Jak jste se to rozvěděli? No vlastně náhodou. Náhodou. Totiž můj kamarád je vrátný v porodnici. Děkuju. Říká nějaká paní Lišková. Já slyším Lišková, říkám, Karle, starý má narozený vlastně rodí, jedeme za ním, no je to hotový. Ruženko, to jsou kamarádi z vojny Prima, kluci, a tohle je maminka, teda babička, teda pozor. Tak pojďte dál. Totiž s tou kapitánem my musíme. My snad přijdeme až zítra, ne? On houby musíte, to je prostě rozkaz. Kde se? Tak kde se? Tak se takhle, no. Dva lupeny do Elfy. Začínáš se spouštět. Pozor, pozor. Sedm pryčin, aby se mu něco nestalo. Karel, podej, Rušičko.
No, tak dobře se nemůže jít domů, to neznáš vlastně. To je teda klasa. Pjondyš. A ty vlazu. No, my máme ty adresy, takže... No, ale my máme ty adresy. I... Van... Či... Se. No, to máme. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát. No tady Emilový, ten je pražský, tomu to doručím osobně. Člověče, mi to stejně připadá ta akce. Opíš devětkrát tuhle modlitbu svatýmu Pygmalionovi a zašli svým známým. Už je ti líp? Počkej. Lidi, to bude malé. A neblázní, Karle. Ale ty neznáš vlastně. Ale znám vlastně, to přece musí pochopit, ne? No, tohle ti píchne, kamaráde. Tak. A máme to hotový. Teď se, kamaráde, ukáže, co je to vlastně systém. Soudruhu primáři. S tou delegací počítáte, ano? Posaďte ho. Dívka, s níž jsem se v inkriminované době seznámil, se jmenovala Anička Pavlásková. Co to má být? Považuji vaše jednání za pokus o vydírání, podle toho se zařídím. Vyprošuji si, abyste zasahovali do našeho rodinného štěstí. Nerozvracejte mé dosud šťastné manželství. Je tady zase Liston. Kde je Hurich? Emilku! To je Standa. Ahoj. Šel jsem tak náhodou kolem, tak jsem si zastavil, jak jsi Nikula. Hele, Jirenko. Jirenka, vy se neznáte? Ne, neznám. No a abys rozuměl, já totiž nutně potřebuji když... Jirenka, no. Na kolik, no, moc to u sebe nemám, ale pro tebe. No tak sedni si u nás, náhle, zapal si. Děkuji. Vy jste spolu sloužili? Slouží, dva roky, plný dva roky. Děkuji. Řekněte mi, jaký byl Emilek? No, jako všichni, tak i Renko, no. Prosím, nebudu vás rušit. Konec, se vrátím. Ale ne, ty mi nerozumíš, podívej se, já hledám vlastně, ne tedy mý hled. Znáš Kašperský hod? No znám, ale co... To jste nemusel, to ne... Kolik sladíte? Emilek nesladí. Renko, podívej. Ale teď já vás vážně neruším. Ne, pardon, já jsem neřekl. Rozumím, jde o to, že jedno děvče hledá chlapce, který byl no, a já byla u Holiče. Prima. No, a já to mám na Donovi, ne? Co? A lidi, vy jste blázni, pak dneska se můžu dávat takový inzeráty, jako slečna to šlápla ve tři hodiny v tramvaji. Na nohu, Emil, co si o mě myslíš? No co, minulý měsíc tady byl Vašek Císař, zrovna jako ty, taky. Kašperský hory, tancovačka, co? Zapomenout. Vypni to! Kde je? Co pak já jsem ohlašovací úřad? Ale nemyslím Vaška, kde je Vaše? No doma. A kde to je? Modřany, Trzeň a 7. Modřany, Trzeň a 7. Emiličku, děkuji mnohokrát. Počkej. Počkej, těšilo mě. To přece jenom všecko dobře vyřeším. Budeš hezky doma, budeš jezdit vláčkem hezky. Pš, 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 pš. Tak já už jsem ho našel. To by to nic neříká? Podívej, za prvé tomu nevěřím. A za druhé, i kdyby to byla pravda, víš, že z toho nemám radost. Já bych si nejraději Honzíka nechala sama. No počkej, já přece, tedy my dva spolu budeme sami vlastní, ne? Jenomže oni se děcka vždycky takhle nepovedou, víš? A konečně, to už nech na mě. Vidí, Honzíku. Jo, máš pro Vaška tu fotku? Olo, ono, ono. Ale ne tuhle tu, já myslel, tu její. Čí? Co čí? No přece ty Slavatovi, jestli je to skutečně ona, ne? Jak to, co pak on to neví? Prostě tohle to nech na mě. Já vím, ty máš systém. No už jim mám systém. Nakonec nemusíme poslat vůbec žádnou fotku. Já si celý ten nesmysl nevymyslel.
vrchní. Manko, co ty papírky? Nevíš, že sem přijde delegace? Magdo, okamžitě k soudruhu primáři. A vy taky. Samozřejmě, prosím. Co jsem vám říkal? Víte, co jste udělali? No, čtěte. Jen si to přečtěte. To jsou ty dopisy? Ano, korespondenční lísky taky. Víte, kolik manželství jste rozvrátili? Jedno, druhé, třetí, tohle ne, taky. Ne, je možné, že jsme došli trochu radikálně, ale aspoň se to vysvětlí. No. Soudruhu primáři, ta delegace tu bude ve čtyři. Co, aha, jo, delegace. Ale Stada ho našel. No, koho? No toho tatu, je to král. Ne, císař. Franz Josef, jo. Ne, Václav. Modřaní trnitá 7. Totiž on byl v té době na vojně, takže z toho vyplývá, že slečna Slavatová se s ním možná... To je náš systém. Je to naprosto jisté, to je uno perfecto. Tentokrát se vůbec nemůže nic stát. Naprosto nic. Tady už jsme jednou jeli. Pamatuješ se, ne? Jenom jestli jsme něco neskopali. Prosím tě. Hlavně z ní vytáhni tu fotku, nebo ať to podepíše sama, no. Máš tu návštěvu? Teď? Dobrý den. Dobrý den. Slečna Slavatová? Prosím. Posílá mě pan primář. A co? Máte sem napsat jméno Honzíkova otce a podpis. Kvůli té adopci, víte? To by asi omyl. Pan primář přece ví, že já nemůžu. Pan primář možná, ale já se bez toho nemůžu vrátit. Vy opravdu nevíte, jak se jmenoval? No to nevadí, my už jsme ho vypátrali sami. Nám stačí jenom vaše fotografie, víte? Standův kamarád odmluvil... Fotografii do novin? Ale ne, nebojte se, on jenom pomohl najít Standovi stopu. Byl to voják, že? Seznámili jste se v Kašperských horách, on s vámi tancoval, no a vy jste se zapomněli zeptat na jméno. To není pravda. Ale je. A jmenoval se Král. Král Václav. Ne, počkejte, Král ne. Císař Karel. Moment, Standa to ví s adresou. Tak já vám to teda řeknu. No. Byl to ženatý člověk a umřel. A vy nemáte právo. No, ale prosím vás, myslíte, že my tu fotografii nutně potřebujeme, no fakt. Víte, kolik manželství jsme už rozvrátili? To nevím, ale pospíchám do práce. Chtěla jste ještě něco, slečno? Vyplní na to? Ne, zapírá, prý umřel. A to já Vaška vyděsil, takže možná přijede ještě dneska. Máš tu fotku? Ne, zamkla ji do stolu. Ale. Uměl bys vypáčit zámek? To radši ne. Víš, tamhle ta v té uniformě, to je ona. Docela hezká ženská, víš? Standu. No ne, já vím, to dělá ta uniforma, ale dělá to pěkně, safra. Jednu fotku má v kabelce, jít za ní. Ty myslíš, aby jsme... Ne, ty sám. Tady by to stejně nešlo. Já to nikde nesmím zastavit. Tak jeď k nádraží, tam si na ní počkáš. Ale Magdo, prosím tě. No co? Uděláš na ní svůj kukuč, řekneš, že jsi od televize nebo tak nějak, no. Vidíš? Ne, je tam sloup. Co teď? Šlápni na to. Pošle svoji, no tak to je, no, je to normálně regulérní výměna, opravdu, tak no vážně, no, z toho můj já hroznou radost, věřte mi to, že ano. To není ona. Paní, vy tohle nejste vy? No dovolte. Dovolte, já patřím k ním. Jsem promovený medík.
Květo. Květo, prosím vás. Co je? Děkujem. Halo, halo. Stát. Stát. Musíme to vyvolat. Alo, alo? Ale ne, foto. Foto, bon. Ne, já sám vy nic, a vy také nic. Tam, moje žena a dítě, vy nic nevidíte. No. A tak si myslím, že když nám všechno tak dobře klaplo, že... Máš u sebe občanský průkaz? Tak bychom mohli zajít na Národní výbor a tam to... Snad bychom to stihli, než budeš mít ty a Honzík narozeniny. No, víš, co myslím? Tu svatbu. Ale já... Co? Já nejsem ani krásná, ani osobnost, ani nezávislá. O děti rozhodně nechci mít v ústavu a bydlet zvlášť. Jsem asi rozhodně žárlivá. Ale to je přece hloupost, já to nikdy tak nemyslel. To já jsem jenom tak všechno povídal, liď. Já se totiž hrozně rád poslouchám a někdy se taky strašně vytahuju. Všechny ty hormony, tlamu mexický a celá ta výstavba Moskvy, to bylo jedno. No já si zkrátka něco přečtu a potom to vydávám za svý a možná vlastně ani řídit neumím. Ale... Rád to tě tam mám, fakt. Dovolíte, prosím. Naléhavá záležitost. Hotovo, sucha bude. Ten pán taky, prosím. No. Tak proč jste obelhala orgán železniční správy a proč jste pronikla do nástupního prostoru bez jízdenky? Proč vy jste fotografoval nádraží? On prosím nefotografoval, to ona. Já jsem nádraží nefotografovala. Soudruhu, to se jistě vysvětlí, my jsme vám k dispozici, ale máme tady právě delegaci. Právě s dovolením, soudruzi. Prosím vás, co byste dělali vy, kdyby náhodou matka vašeho dítěte se nějak... Počkejte, já dítě nemám. Ta slečna tvrdí, že se znáte. Dlouho? Má tady dítě. Dítě takový. Dejte mi občanský průkaz. Prosím, tady nejde o děti. Jak to, že ne to dítě náhodou? Soudruhu, primáři, ti pánové. Ano, ukažte jim zatím kuchyň. Soudruhu, primáři, prosím. Promiňte, ale já s vámi musím hned mluvit. Ano, okamžitě. Jaké dítě? No přece to dítě, které... Já snad ne to naše, co se mu stalo chudinkovi. To je vaše dítě? Ještě ne. Soudruhu, já bych vám to krátce vysvětlil. Ano, tak o co vám jde? Dítě takový. Dejte mi občanský průkaz. Tak znovu. Proč jste obelhala orgán železniční správy a proč jste pronikla do nástupní prostory
Bez jízdenky. Proč jste fotografovala nádraží? Já jsem nádraží nefotografovala. Ona nádraží nefotografovala, ale přesto tu fotografii nutně potřebujeme. Pane, tak je to, no. Datum narození. 90. Když jste si to dali vysvětlit, tak už dávno víte, že jsem fotografovala slečnu Slavatovou. Kdo to je? Slečna Slavatová. Soudruhu, já bych vám dal anamnézu, aby slečna tak řekl. Slavatová. Ne, celého toho případu, kdybyste dovolil. Dejte mi občanský průkaz. Kde je to dítě? Já chci vidět to dítě. Datum narození. On nic neřekl. Sařová. Tě Bůh. Holečková. Já vím, paní Holečková, prosím vás, já vám to snad všechno postupně vysvětlím, totiž... Já jsem teprve čtyřela s čím tada. No já vás chápu, ale to jsem spackal všechno, já jsem si domníval, že vaše potřebuje květu, jelikož to dítě tam náhodou. Dítě? Ale počkejte, ne. Poslala jsem je do Prádu. Ale proč bych měl čekat? Jste ženatý? A proč já měl být ženatý? Teprve čtyřela. To jste možná vyženatá nebo vyvdaný, ale já ne. To není tak docela jisté. Spíš je. Sestři? Už několikrát se tady ptali na jeho ženu. A když máte tam taky ženu. Ale není. Neklín, Mark, domluvila jsem s jeho ženou a ta se ptala po tobě. Ty to je... Pardon. Ale tu prádelnu jsme už taky viděli. Pane primáři, mohla bych se s vámi promluvit v klidu mezi čtyřma očima. Jistě, jistě. Prosím vás, zkušte mi laskavě můj občanský průkaz. Já chci vidět to dítě. Prosím vás, to snad potom počítá. Čtěte, je tam napsáno stav svobodný je. No, prosím. Taková ostuda. A maminka mě říkala, nepospíchej. Paní Houtková, řekněte sama, může mít dneska občan v občanském průkazu napsáno stav svobodný, kdyby byl ženatý? Ano. No ano, ne, no nemůže mít právě proto, no. Prosím vás, taky to vysvětlete, já si to chci vzít. Já se musím dát rozvést. Prosím, klid, ticho, my tady nevyšetřujeme rozvody, to dělá civilní soud, ovocný trh číslo 14. Dítě, my chceme vědět. Proč jste obelhala orgán železniční správy? A proto jste stále, pán, no, musíte to rozvědčit. A co? Prosím tě, mám skupiny, Petro, pojď co? Řekni, byl jsem u tebe nebo ne? No, ovšem, jestli byl jsem na kolenej nebo ne? No jak dělo, paní? Počkejte, co tady chcete? Máte dítě? A nemám. Ano, ano. No tak ano nebo ne? Totiž ještě ne. Datum narození. Nejspíš 12. ledna. Ne, na to počkat, 12. ledna, všeho, tady mám daleko důležitější věci. Karel, to je můj kamarád od dětství. Karlíku, prosím tě, řekni upřímně. Byl jsem v dětství, voděžíva svobodnej nebo ženatý? Samo. No co samo? Svobodné. Voděžíva svobodnej. Teď už toho mám dost. Co? Klid, uklidněte se, soudruži. Takhle se nedá pracovat. Takhle se nikam nedostanem. Zaprvé. Začněte od začátku. Pro Krista. Proč jste obelhala orgán... Pardon. Proč jste obelhala orgán železniční správy a proč jste pronikla do nástupního prostoru bez jízdenky? Proč jste fotografovala nádraží? Já jsem fotografovala slečnu Slavatovou, to je ta, co má dítě. To, kvůli kterému jsem tady. A pak vy taky znáte Benouška. Já taky. Má takhle, má bez... To je přeci to dítě, no, kvůli kterému jsme slavili narozeniny ty holčičky. No, to je přece to dítě, kterému hledáme toho tátu pro Krista pána. Počkejte, počkejte. Kde je ta fotografie? Já mám nahoře, já ji donesu. Počkejte, já jdu s váma. Z toho, co jste mohli vidět, je snad dostatečně zřejmé, že náš ústav se stará především o to, abychom našim svěřencům zaručili nerušený a harmonický vývoj. Doktor, sir, pardon, má snad ještě někdo nějaké otázky? Ukažte jim zatím půdu. Je tam překrásná vyhlídka, pardon. Prostě. Pardon, pardon. Zrovna tady říkám, že se taková věc nemá dělat amatérsky. Vůbec se do toho neměli pouštět. Soudružko, tady jde o budoucí život budoucího občana. O občanskou zodpovědnost. Ono totiž, udělat dítě to není žádný kumšt, to může ledaskdo, ale vychovat z něho člověka, o to tady běží. Já jsem druhu primáři, když si všechno tady tak říkáme, tak já bych taky chtěla. Víte, mě už to nevadí, jestli to byl ten můj. Jestli se mi přizná, tak já mu všechno odpustím. To dítě přece za nic nemůže. Prosím vás, řekněte mi, jestli jste na to pátrání šli. No jak jsme na to šli, řekl bych vědecky. Zjistili jsme si datum narození dítěte a potom pobyt matky 9 měsíců zpátky. 7. 7 měsíců, jak to 7? Tak to maximálně 7,5. Okamžik, mám tady někde jeho kartičku. Ježišmarja, proč jsi mi nic neřekla? Říkal si přece systém, na tohle ses neptal. Takže Venou s tím určitě nemá nic společného. Thank you.
prosím vás, já ale... Haló. Ale já tam nejde, já to... Pane Houdek, to jsem já. Pane Hulík, no. Já vím, co mi chcete říct. Ale ne, já... Ale nemusíte mi nic vyčítat. Pane, tentokrát, pardon? Podívejte se, já už jsem si všechno promyslel. Ale já vám rozumím. Řeknu, že otcem jsem já a hotovo. Manželka se sice bude trochu trápit, ale pak bude mít kluka ještě radši. Tady dám výpověď. Do pohraničí. Dostanu tam domek. Kluk bude pořád. Na čerstvým vzduchu. Mně přece na tom nezáleží, kdo je táta. Vždyť to dítě za to nemůže. Co vy na to? Prosím. Pane Hury. Prosím vás, pane Hurek, já totiž... Kde je... Kdo? Promiňte. Co chcete dělat? No, prosím mě aspoň. Já od vás nic nechtěla. Ani to dítě. Kvůli jednomu večeru si přece nemusím zkazit celý život. Řekli mi, že mít anebo nemít dítě není soukromá věc. Takže společnost dneska... Nebo si mě chcete vzít. Že bychom založili rodinku. Ale vařit neumím. Já jsem si myslel, že máte modrý oči. Jarmilko, tak vidíš, už jsme roku utekli. Brouku, no pojď sem, žežulinko moje, moje. To bude ale tatínek koukat, ten bude kouk. Uznej, že proti ostatním... No je úplně geniální, že? Za chvíli budeš mluvit jako nejomezenější rodič. A víš, že asi on je ti tak ohromnej. Už ti to řek. No a ty? To víš, musíme počkat. Ale dlouho ne. Viď, Brouku. Ale, paní Prošková, už jsi se zkoušela podepsat? A vy, paní Hurichová, se raše psáti s někým i nebo s tvrdými? Ještě jsme nenašli tátu, víš? No a? Já vím, že je to hloupost, ale... Tobě to vlastně můžu říct. Víš, já jsem si řekla... Je to u tebe taky, když si něco hrozně přeješ. Dokud ho nenajdeme, víš? No, Standa, já...
teprve pak. Rozumíš, ne? Ne. Ale on tě snad k rozumu přivede. Tak tohle se u nás ještě nestalo. Já vím. Děkuju. A jinak jsem byl u vás opravdu moc spokojený. Jo, kluka si vezmu samozřejmě sebou. Ženit se nebudete? Ne, to nemusím. Já nemyslel Slavatovou. Já mám v Liberci tetu, která všecko dobře pochopí. No nakonec, když mě vychovala, tak snad mýho kluka taky vychová, ne? Dneska už se na svobodnou matku koukají jinak. Tak si snad lidi i na svobodného tátu zvyknou. A co Magda? Co od ní teď můžu chtít? Ale říct jí to musíte. No to já vím. Dáš to z pusy? Ty. Honzo. A něho. Já mu na ty prstičky asi budu muset dát pepř. A my už musíme jít. A jdem. Vždyť aby měl jinak zuby jako Standa. Kde jsi byl? No tak co je, mluv. Magdo. Tak já jsem našel toho tátu. Zase už? Zase. No ne, vážně. No a co, on se nechce přiznat? No, ale to ne, no to on chce jenom, že... Ježíši Maria. Magdo, ber to prosím, mě rozumí, ale ono se snad vůbec rozumí nedá vrát. Kdo je ten chlap? Já. Už jsem dal výpověď, najdu si něco v pohraničí, tam mě snad dají domek a... O chlapce se mě postará teta z Liberce. Tady o tom píšu. Dneska není 1. apríla. No, ale já to myslím vážně. No a já ti na to naletím. Už toho nejvíš dobře, že mi na tom záleží. Ježíš Maria, Magdo, když přece něco říkám, tak se podívej. Máš mě rád. Na to se mě teď nesmíš ptát. Mám tě rád, ale takhle si tě snad nemůžu přece vzít. Když se na něj podívej, ty uši, ruce, nos, teď i ta brada, totiž ty Kašperský hory, rozumíš mě, ten voják, tohle je můj kluk, no. A ty, jestli můžeš, tak se na mě nezlob. Máš mobil z Honzíka, vzít ho dolů, jsou tam ti lidi, vy se fakt tajnou pro toho kluka zvlášť. Polož to. A řekni jim, že si to můžou zase vzít. Kluk už má svýho tátu, viď?